Zatarasování, minování a bránění v postupu bylo vždy nedílnou součástí taktiky všech armád. Stejně jako hledání a odstraňování min a následné vytváření průchodů pro postupující jednotky. V naší armádě tuto práci mají na starosti příslušníci Becheňského 15. ženijního pluku. Naším úkolem je čistit nezabezpečené cesty od výbušných nástrah a dalších improvizovaných výbušných zařízení, ale taky dalším úkolem jsou tady asanace v Brdech, kde používáme 3 typy detektorů a vyhledáváme a čistíme prostor od nevybuchlé munice. Já nejvíc používám vlastně ten první zleva, detektor Mimit. Strašně jednoduchý na ovládání, lehký, mobilní. Pouzdro se dá připnout na opasek, takže za mě asi taková ideálka. Potom valon, to je ten uprostřed, velký. Funkčně jsou na tom zhruba podobně. Valon je možná malinko citlivější, ale zase není tak skladný a v tom těžším terénu není tak mobilní a obratný jako třeba ten Mimit. A potom všichni, co tady vyhledáváme, tak používáme ještě dohledávačku. Když prostě máme pořád nějaký signál, nejde to dohledat vyloženě detektorem, tak se jmenuje ta dohledávačka, tam, kde nejvíc pípá, tak tam se to najde, případně se to odkryje. Zjistí se, jestli to jsou třeba střepiny, anebo je to pořád munice. Mimit, Miniature Mine Detector, jednoduché ovládání, příprava k použití 30 sekund, nastavitelná ergonomie. Je to na principu detekce kovu. Každý se musí skalibrovat, že se zvedne do vzduchu, on si načte vlastně to přirozené prostředí. Máme ke každému detektoru kalibrační tělísko, má to 5 cm na šířku, je tam pár gramů kovu a právě podle toho se ladí citlivost. Když bychom věděli, že hledáme malou munici, třeba pod 30 mm, tak se nastaví vyšší citlivost. Když víme, že hledáme něco většího, tak podle toho kalibračního tělíska se nastaví menší citlivost. V té TDčkách, pokud si dobře pamatuju, tak operační doba byla okolo 20 hodin. Má výhodu, že vlastně dálkově stavitelný, takže i do toho těžšího terénu, když si musí člověk přikleknout, tak si prostě zkrátí tu dráhu a má zase větší mobilitu. Ještě ten valon má jenom jeden stupeň, jeden kloub, kde se dá nastavovat ta délka. Ten Mimit má 3. Je takový mobilnější a mně se s ním pracuje líp. Detektor valon. Možnost použití různých druhů detekčních kotoučů, vysoká citlivost, signalizace zvuk, světlo, vibrace. Když vlastně ten detektor zahlásí, prostě, že tam je nějaký signál, máme nějaký nález, tak se odkryje větší prostor. Když pořád ten nález nemůžeme najít, tak se vezme právě ta dohledávačka. A to je do vzdálenosti centimetrů 5 až do nějakých 8 cm. Zapípá a čím je rychlejší ten signál, tím blíž jste tomu danému nálezu. Je to jenom prostě na dohledání, aby se to mohlo odkrýt. Dohledávačka kovů. Zvuková signalizace i vibrace, 360-stupňové detekční pole, bodové určení polohy pomocí sondy umístěné v hrotu zařízení. Moje zkušenost s Mimidem, nejlepší, asi nejmenší věc, co jsem našel tištěný spoj, bylo to zhruba 5x10 cm a tlakový spínač, který byl vyrobený z dvou prkýnek a dvou plátů od pilky. Největší nález, tak 100 mm střela. Odminovací komplet Božina 5 je stroj slovenské výroby na pásovém podvozku, který je určený primárně pro plošné odminování terénu a další ženijní práce podle druhu použitého pracovního zařízení. Pokud budeme potřebovat pracovat v nějakém zamořeném terénu, po případě manipulovat s břemeny, kterých je předpoklad nebo potvrzení, že se v nich můžou nacházet nástražné výbušné zařízení nebo něco podobného, tak tímto je zajištěno, že obsluha vlastně manipuluje z bezpečné vzdálenosti. Takovým specifičtějším pracovním zařízením je potom cepákové zařízení, které dostává svou jménu odminovací komplet. Používá se převážně k odminování terénu, pokud v nějakém prostoru se nachází ať už miny, klasická minová pole, a nebo jiná nástražná výbušná zařízení. Ke své práci využívá roztočených ocelových kladívek na řetězu, takže ty miny nebo výbušná zařízení ničí v podstatě dvěma způsoby. První způsob je, že minu nebo trhavinu odpálí nebo iniciuje
A druhý způsob je, že tu trhavinu rozmělní takovým způsobem a rozhodí po okolním prostoru, že ji v podstatě taky neutralizuje. Ten cepák funguje tak, že pomocí hydromotoru se roztočí středová hřídel, na které jsou pomocí řetízku připevněná kladívka, která následně dokážou prokopat zeminu až do hloubky 30 cm a tím pádem osanovat daný prostor od výbušných zařízení nebo jiných nástrah. V rámci jednoho přejezdu Boženy se vytvoří průchod o šířce přibližně 2,6 metru, přičemž cepák je dimenzovaný tak, aby vydržel výbuch jedné protitankové miny, což odpovídá přibližně 10 kg TNT. Pokud dojde k výbuchu té protitankové miny, tak je třeba, aby strojník se strojem vycouval po kolejích, kterými se do daného prostoru dostal a provedl kontrolu celého toho zařízení cepákového. U protipěchotních min by měl provádět tuto kontrolu po každém 20. výbuchu miny. Ještě ideálně před tady tím tubusem. Odminovací komplet Božena 5 jako samotný nosič váží 10 tun plus cepovací zařízení 2 tuny. V Boženě je naftový osmiválec výrobce Tatra, je vzduchem chlazený, není přeplňovaný. Výrobce udává, že dosah dálkové ovládání je až 5 km v závislosti na terénu, ale aby ta obsluha viděla přesně kam jede, tak je to zhruba do 150 metrů. Maximální pojezdová rychlost tohoto kompletu je zhruba 9 km za hodinu, ale při odminování je to v závislosti na terénu odhadem zhruba 3 až 5 km v hodině. Božena je primárně na dálkové ovládání. Při odminovacích pracích strojník musí být buď se operátora, ale musí být přímo za strojem, aby viděl, kam jede, aby dodržoval, dejme tomu, tu linii. Pokud odminovává, tak dělají se jednotlivé pásy. Při ostrém odminování Božena odminuje pás, pak se musí po dokončení tohoto pásu vrátit stejnou cestou, aby nedošlo k najetí na minu a poškození stroje a naváže na další pás, který se musí překrývat. Na dálkovém ovládání je několik tlačítek, kde si navolím výkon motoru, otáčky cepovacího zařízení, rychlost pojezdu a následně výložník se ovládá dvěma joysticky, který slouží zároveň na ovládání pásu. Strojník tohoto kompletu by měl znát základy pokládání třeba minových polí nebo nějaké vžené taktiky. V minulosti byla česká armáda s Boženou nasazena například v zahraničí v Jordánsku a v nedávné době také ve vojenském újezdu Hradiště, kde na jedné ze střelnic byl potvrzen výskyt nevybuchlých protitankových granátů. Odminovací systém Božena 5. Šířka cepovací jednotky 3,5 metru. Šířka odminovávaného pásu 2,6 metru. Hloubka průniku půdou do 300 mm. Rotace kladívek při úderu na jedno místo minimálně 5 až 7 krát. Pojezdová rychlost 4 až 9 km za hodinu. Výkon lehce, středně, těžce kopná půda 1800, 1100, 520 m2 za hodinu.